Ahoj, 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 tady je Rajneesh a já vás zdravím, vítám vás v černém kartopádu na týden. Teď jsem se nepodíval. Na týden od 18. do 24. ledna. Já tady mám připravené karty, já nevím, které z nich použiju, ale projdeme si je. Tarot pana Rohlíčka. Anděle hvězdného Avalonu. Padlí andělé. Jak nahoře, tak dole. Dokonce i pro tento týden jsem připravil Brožňanské mystérium. Hvězdné poselství. A zlatý kartopád. A teď baborať, z kterých karet vykládat. Ale tak, jak se mi teď procházel, tak mi chodilo vzít karty jak nahoře, tak dole. Takže já si je vytáhnu. A uvidíme, kam nás to posune, nebo neposune. Tak. Tak jo. Takže výklad pro mé odběratele je náhodné chodce. Ne, pro ty ne. Jsem skoupej, co? Pro mé odběratele. A jestli někdo na to klikne, tak to už je věcí osudu, co si z toho vezme. Tak. No, temná noc, princip nahoře, princip dole. Krutý mráz, bílý strom, stále stojí víra, to je název karty. To odpovídá přesně tomu, jak já to vidím tady v desní, když se podívám z okna. Stromy zasněžený, stále stojí. Temná noc, no, smývá se už brzo. A víra, to je to, čeho se přidržuju. Já bych řekl, že tohle je v celku jasný poselství. Nicméně, proč temná noc jako princip nahoře? No, to by stálo za úvahu, protože jak nahoře, tak dole. A dole je krutý mráz? Můžeme to tak brát? To, co se děje obecně, není nějak moc optimistický, že jo? Je to krutý mráz, který nás sužuje. Mně se teď vybavila vzpomínka, jak jsem šel kdysi na Zdislavu. A jak jsem šel krutým mrazem, de facto krutým mrazem, protože jsem pak omrz a měl jsem dokonce nějaký zánět a dokonce jsem pak nosil hůlku, protože jsem nemohl chodit, jak mě bolela noha. A trvalo strašně dlouho, než jsem se z toho dostal a já jsem úplně cítil, jak jsem se tam propadl do minulého života. Jsem říkal, co já jsem s tou Zdislavou z Lemberka asi měl? Asi jsem za ní možná putoval jako nějaký nemocný, já nevím, jo. Ale to mi teď ta karta asociuje, něco v tom duchu, jo, že vlastně jako jdu tím životem a není to moc prostě jednoduchý. No a teď krutý mráz. Možná pozor, pozor, abyste nebyli moc dlouho na krutém mrazu. Krutý mráz. Znáte někoho, kdo byl na krutém mrazu? Vybavuje se mi, jak jsem byl na ulici. Nějaký čas. A bylo zrovna tak jako teď, teda bylo minus 13, a jako spát na Vyšehradě. Což mi připomíná kartu starotu pana Rohlíčka, přátelé. Což mi připomíná, protože někdo si říká možná, o, raději si tam nějaký obrázky nafrkal na ty karty, ale přátelé, tarot pana Rohlíčka, to jsou moje životní zkušenosti taky. A nebylo lepší životní zkušenosti, než když mě maminka vyhodila z domu, abych se už konečně postavil na vlastní. A udělala to ve velmi příhodnou dobu. V dobu, kdy sněžilo, asi jako teď sněží, když se dívám z okna. A já jsem šel k hrobu svých předků. No, světe, div se, radši, když má někoho na Vyšehradě. No a ta karta přesně zobrazuje mě s tou hůlkou mimochodem. Jak tam cupitám tím sněhem a roním ukrutné slzy z toho, jaká mi byla po půlnoci na Vyšehradě zima. Krutý mráz, to jsou vzpomínky. A teď mi řekněte, máte se líp, než já jsem se měl v tu chvíli?
Možná jo, možná teď to není tak špatný, možná, že aspoň na vás nesněží, nebo možná máte teplý ponožky. Ale dokážu si představit, že toho se bojíte. Dokážu si představit, že se bojíte toho, že skončíte na ulici. Že nebudete mít na zaplacení nájmu. Že, tyjo, dostal jsem se do značných finančních těžkostí, co bude? Temná noc, princip nahoře. Proč po nás Krusina a Fagot chtějí, abychom si odžili nějakou temnou noc? Byli jsme tak málo pokorní, byli jsme tak spovykaní, byli jsme tak provinciální. Trošku mi přijde, jako kdyby jsme si brali osobně to, co mají nahoře jakoby za plánu s lidstvem. Jako až příliš osobně, jakože přece já se nebudu účastnit toho, co se děje, jako těch změn, přece mě se to netýká. Bílý strom stále stojí. Já to můžu přečkat, jako ten strom přečká tu krutou zimu. Vybavuje se mi strom, který nepřečkal takovou zimu, který prostě uhynul, ale i to se děje. Teda Radžníši, ty seš ale necitlivej. Ty seš ale necitlivej. No, já musím říct, že teď prožívám ne zrovna světlou noc. Ale to víte. Takže já myslím, že si to můžu dovolit ještě říct. Ale výsledkem je víra. Ono to má vzbudit víru uvnitř nás. A já se ptám, v co věříš? K čemu se obracíš? K multigalaktický radě? K Bohu? K Merlinovi? K antickým bohům? V co věříš? A věříš tomu? Dokážeš se obrátit ke svým bohům o radu? O pomoc? O to, aby si tu situaci ustál? A nebo tam jenom kňouráš a děláš, že nemáš přístup k vyšším silám? Děláš, že jsi ztratil spojení se svým nitrem? A kdy jsi přistoupil k oltáři, poklonil se sobě, ničemu, Bohu, tvým bohům, tomu, co věříš, kdy se poklonil? Temná noc přichází tehdy, když se tu nikdo neklaní. To není o tom, že by někdo musel zbožňovat a nebesa tak, že se jim bude klanit od rána do večera, ale tyjo, že bychom se nemohli poklonit nebesům, já nevím, když vstaneme. Nebo aspoň na ně pomyslet. A pozor, to nezávisle na své víře. Dobře, chápu. Seš katolík, seš muslim, seš žid. Každý to má nějak jinak. Každý má nějaký svůj řád, nějaký svůj jako pravidelný, jakoby, já nevím, jak bych to pojmenoval. Každý náboženství má to svoje vlastní. A pak jsou to ti, kteří nevěří. Ale tohle poselství si nevybírá. To si nevybírá. To vlastně říká, tak možná máš Boha, možná jsi na něj zapomněl. Možná ses od něj odpojil. Možná. Tahle karta nemoralizuje. A ani já doufám. Tahle karta jenom říká, prostě se tvá víra prohloubí. Když jsi neměl žádnou, možná budeš mít nějakou. Možná uvěříš v nějaký zázrak. Možná se něco synchronicitně odehraje. To není, že by znamenalo tato karta, že z nevěřícího se musí stát jako věřící. O to nejde. A stejně naopak, nejde o to, aby někdo přestal věřit. Víra to je osobní záležitost, o které se nemluví často. Protože proč by se o tom mluvilo? Vyvolá to přece jenom konflikty. Mezi mnou, mezi mým okolím. Co kdyby náhodou okolí zjistilo, jak to mám? Já jako kartář celý život poslouchám. Nechtějte vědět ani, co poslouchám. Hrůza. Říkám, že to vůbec ještě poslouchám. Jako kartář. Ty věříš na karty?
Ty věříš v to, co ti jako říkají ty karty? Já nevěřím na karty. Nevěřím na kartářky, nevěřím na osud. Já říkám, ptal ses, co dělám. Tak říkám, že vykládám karty. Já na karty nevěřím. To je jako, kdybyste přišli do pekařství a řekli pekařovi, já nevěřím na housky. Proč k němu chodíte a proč mu říkáte, že nevěříte na housky? Víra neznamená, že jí musím křičet. Já můžu žít svoji víru. Nemusím ji nikomu vnucovat. Ani já to nedělám. Já jenom prostě jsem. No a ten, kdo s tím má nějaký problém, na to reaguje. Takže reaguje ten, kdo nevěří na karty. Tak, a vrátím se k víře, o které hovoří tato karta. Ta víra se prohlubuje. Stejně jako moje víra se prohlubuje. To neznamená, že budeme mít vždycky na růžích ustláno. To neznamená, že když budeme věřit, že nebudeme pokoušeni, že nebudeme zkoušeni, to neznamená, že půjdeme cestou ráje, jenom. Prostě a konec konců, to, že žiju tyjo, nějaký život, který jsem nechtěl žít, ještě neznamená, že jsem selhal ve své víře mi chodí. A možná proto vytáhnu padlého anděla, který jako kdyby nám řekl, a uvidíme, co nám řekne. Nebudu mu to programovat, co? Tak, padlý anděle. No, bože. Za co my jsme tu víru vyměnili? A vzpomeňte si na minulý kartopád. Garmon Bozie. Že bychom to vyměnili za pornografický vztah? Co? Ne, to si nemyslím. Pravdou je, že ten Garmon Bozie přichází, aby mě jenom potvrdil, jo. Cokoliv mě může probudit v mé víře. I pornografický vztah může obnovit mou víru v lásku. Je to tak? To myslím, že je docela jasný poselství, ale pro kontext poslechněte si černý kartopád z minulého týdne. Tak. Chodí mi teď hvězdný poselství. Si tady přerovnávám ty krabičky, že tady mám hafo. Hvězdný poselství. Buď plodný a tvořivý. To je v celku jasný, ne? Já bych řekl, že jo. Tam není co vysvětlovat. Je to nějaký poselství pro ten nadcházející týden. Asi nemáte tolik sedět v koutě a kňourat. Máte něco dělat. Asi nemáte říkat, a bolí mě hlava a radši si zapálit svíčku a namalovat obrázek, protože hlava vás přestat nebude. A nepřestane bolet jen tak. A lepší bude, když odvedete pozornost. Buď plodní a tvořivý. A nebo si udělejte nějakou pěknou koupel, já nevím. Jo, tvořivost, plodnost může se odrážet do vašeho života různým způsobem. Zlatý kartopád. Posvátný dobytek, čas Velikonoc. Takže se něco bude dít o Velikonocích. Něco o Velikonocích se bude měnit. Čas Velikonoc. Co si vykoleduješ, závisí od velikosti tvé pomlásky a umu přednést verše. A tady mi ještě chodí spojení s Garmon Boziou. A co se týká velikosti pomlásky, a tam jakoby pozor na povrchnost. Nicméně
Když se vrátím k původnímu poselství té věty, co si vykoleduješ, závisí od velikosti tvé pomlásky a umu přednést verše, je to skutečně tak, jsi ochotný s předstihem dojít si naproti. Já jsem teď koukal, když jsem šel na procházku na parlament, že už jako proutí roste. A říkal jsem si, ty jo, sněží, prutí na jaro tady už je, že bych si uplet pomlásku. A samozřejmě bude asi nejlepší mít čerstvou, že, tu pomlásku. A mě tam něco chodí jako dělat něco s předstihem. Jako nemůžu až ten moment něco dělat. Ne, já přece musím trošičku přemýšlet dopředu. A od velikosti tvé pomlásky. To znamená, vy tu pomlásku musíte být schopni také uplést. Takže musíte mít nějaký návod, návod podle kterého půjdete. Protože tahle karta vlastně jako kdyby říkala, no ale ono to není jako, že vezmeš prutí a pomlásku máš hotovou. V tom je určitá zručnost. Jo, já třeba umím uplíst pomlásku z 9 prutů, nebo z vícero, ale učil mě to tatínek, když jsem byl malý. A neumím jí dobře, tak jako on. A umu přednést verše. Což mi tam teď chodí kolem kotle, kolo, hoďme, jedové, tam drobty, hoďme. Nějaký verše taky musíte umět. Taky se něco musíte naučit a musíte si to zapamatovat. Takže tady, to je hodně zajímavý, že co si vykoleduješ závisí od velikosti tvé pomlásky a umu přednést verše. Ve výsledku je, že já vkládám něco do svého vzdělání, do svého podnikání, do svých schopností. Co vám s tím ještě napadá? Nechej být, co není tvé. Další řádek. Nechej být, co není tvé. Nechej ženu svého přítele. Nechej muže své kamarádky. A nestrkej prsty tam, kam nemáš. Víte, Rajneeši, no, vy bys takhle nestrkal prsty v minulosti, kam nemáš, taky by ti bylo na srdci líp. 7 pokladů, 7 dětí, rodinné neštěstí. Tady bychom se mohli vrátit do času Boženy Němcové, to je teď aktuální, když běží Božena v televizi. Čím víc dětí, tím větší šance, že některé z nich přežije. Zásah osudu jako boží pomoc. Osud může pomoct, ale bude to vůlí bohů, ke kterým si tvořím vztah, že? Nesuď, budeš souzen a to stačí. Takže kdykoliv se nadechnete, že něco řeknete, tak se zastavte. Tlachání k ničemu nevede. Další řádek z této karty. Vidím někoho, jak se baví na ulici zbytečně o ničem. Otčenáš. Asi nějaká forma modlitby by byla vhodná. Já neříkám, že všichni musíte jet otčenáš. To nemusíte. Každý z vás může mít svou vlastní modlitbu. Ale chodíme, že by měla být stejná. Že tím, že je stejná, tím, že říkám tu samou modlitbu, což mi teď připomíná. V členské sekci Všechen věštecký obsah jsou modlitby volání partnera duše. A pod videj jsou potom odkazy k PDF-kům, ke stažení. A je to vlastně 12-týdenní osobní proces, takže vy, když si chcete poupravit něco ve vztahu k partnerovi, ve vztahu k lásce, pokud jste sami a chcete si najít nějakého partnera, tak tohle to bude takový váš jakoby pěkný průvodce. Doporučuji. Tak, a co tu máme ještě? Máme tu ještě grožňanské mystérium, tak tam mrkneme, co se tam z té minulosti odráží, protože mně nepřijde, že je náhoda, že se mi tady vybavila ta Zdislava. To není náhoda. Tady pozor opravdu jako předtím, abyste někde neprochladli, nevymrzli, abyste nedostali nějaký zánět, jenom proto, že jste dlouho byli venku, možná jste počítali, že pro vás někdo někam přijede. Takže pozor, pozor. A podíváme se, co teda grožňanský mystérium k tomu. Co k tomu grožňanský mystérium? Baba. Baba.
Tak, já si vezmu skripta. Mrknu na to. Silný zakončující vliv na aktivitu zhoubných karmických uzlů, což je dobrý. V jeho přítomnosti karmické uzly ztrácí svou část, která ovlivňuje život člověka negativně. Přeneseně zakončuje období válek. Já si tady jako ještě mrknu se dál. Z karmy rodiny tvrdé rozhodnutí přinese rodině štěstí. Z karmy národa není správného rozhodnutí. Dobře. Nic mi tam nechodí. Asi bych se tam šťoural zbytečně. Ale přijde mi, že ten hlavní bod je to, že se zakončuje nějaká negativní spleť karmická. Tak to je dobře. To se bude hodit nám všem, když se vyvážeme z toho, co je jaký těžký, protože minulost. Vagavel. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh, dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Tak, a teď tohle je výsledek de facto. K tomuhle jste se dobrali, pokud jste to, co karty řekly, udělali. Vlastně všechny ty karty, když jsme si je tady teď prošli, tak něco vyčistili a vy si můžete teď uvědomit, že máte nějaký svěřený úkol, že máte nějakou vyšší odpovědnost za něco, že je důležité, abyste se oprostili od toho, co chtějí druzí, ne proto, abyste něco popřeli, ale proto, abyste si uvědomili, jak to máte vy, jak se točí vaše energie samostatně, nezávisle na druhých, a tím dáte svému nitru hluboké a upřímné ano. A to je celý cíl tohoto z toho čtení. Víru posilujete proto, abyste dali svému nitru hluboké a upřímné ano. Těžké prožíváte proto, abyste se spojili se svým vnitřním energetickým oběhem a dali svému nitru hluboké a upřímné ano. Sexualitu prožíváte proto, abyste se spojili se svým vnitřním energetickým okruhem a dali svému nitru hluboké a upřímné ano. Jste plodní a tvořiví ze stejného důvodu, abyste dali svému nitru hluboké a upřímné ano. Tvoříte, učíte se, dáváte se do procesu tvoření té pomlásky proto, abyste dali svému nitru hluboké a upřímné ano. Třeba se chcete něčemu novému naučit. A musíte se do toho celé položit. Možná, že díky tomu, že se vyvazujeme z negativních karmických uzlů, vám napomáhá v tom, abyste se rychleji, s větší akcelerací, dostali do svého nitra. A možná vám to přináší vyšší odpovědnost za něco, za někoho. Za rodinu, za děti, za svůj kolektiv, za své podnikání, na svou vesnici, třeba pokud jste ve vedoucím postavení. Jak si představuješ hojnost? Co když to už je hojnost? Že jste tam, kde máte být? Děláte to, co právě děláte?
s tím vším, co teď už máte. Jo, jo. To je Vagaviel. Já radši než Pranapaty, mistr Reiki, učitel, kněz řádu Melchizedeka, mistr Merlin a dalších energetických systémů. Svaté Hildegardy, egyptské královny, královny Kobry. Já, Endralon z Avalonu, člen Multigalaktické rady, si žádám o požehnání pro všechny své odběratele, aby se jim dařilo, aby byly ochráněny před všemi zdroji nebezpečí, aby jejich kroky byly vedené z hůry, aby jim přišly příležitosti, které potřebují ke svému růstu, a zároveň, aby tyto příležitosti jim daly pocit bezpečí. Obracím se k tobě, Multigalaktická rado, aby si snesla požehnání na všechny ty, kteří věří sami sobě, ve své bohy, ve svou vlast, ve svou účast, ve své spojení, ve svou rodinu a ve své děti. Protože to všechno je víra. Kteří věří v dobrý konec i v těžké počátky. Všem těm, prosím, doneste požehnání. Budu nesmírně vděčný za lásku pro ty, kteří se cítí sami. Budu vděčný a jsem vděčný už teď za každý projev lásky, který se jim dostane. A tak se stane. A já vám přeju krásný týden.